páté, Ivana Pokorová a Jana Pavlová mají připravený. Je to jejich dnešní první vystoupení na mistrovství České republiky. Jejich vystoupení, které byste měli pořádně zkusit. I v tomhle případě velkým potleskem a velkým aplausem. Ten byl nazvaný na vás, stejně jako každá choreografie, která měla 607 na tohle velkou stage, kterou jsme pro vás připravili. Dostat čas na choreografii, která má na začátku páté. Tohle jsou Spider Dance! Dneska ukázali páté, pojď se podívat na tu předposlední.